Všechno nejlepší, mami. Ahoj, mami. Nejsi víno, aby tě zajímal tvůj ročník narození. Všechno nejlepší. Milá Hani, chtěla bych ti tímto popřát tvým krásným narozeninám všechno nejlepší, hlavně hodně zdraví a životní pohody. Mám tě ráda. Já ti přeju strašně moc zdravíčka, to nejdůležitější. Jinak musím podotknout teda, že seš zákaznice bývá, teď teda chodíš ke konkurenci tvůj mamince, ale to se přežije. Ale jsi jedna z zákaznic, na který jsem se vždycky těšila, vždycky jsme si měli co říct a byla vždycky sranda. A nebereš život tak vážně a neber ho dál, protože prostě musím užívat každý den a přeju ti hodně moc zdraví, štěstí a tu lásku. Ahoj Hani, je to už poměrně dlouho, co se známe, a přesto by mě v tom roce 1979 nenapadlo, že za pár let budeš součástí mého života. Je dobré vědět, že mám človíčka, který mi pomůže, když potřebuju, a proto děkuju za to, že jsi v mé blízkosti. Dnešní den si krásně užij, vždyť jsou kolem tebe tvoji nejbližší a nejdražší. Do dalších let hodně zdraví, štěstí a pohody. Tak milá sestřičko, pořád jsem přemýšlela, co bych ti popřála. Chtěla jsem to hodit do nějakých veršíků, ale popravdě teda nemám teďka nějaký básnický střevo. A tak bych ti chtěla popřát k těm 30 a plus 20 rokům všechno nejnej, hodně zdravíčka, štěstíčka, spokojenosti, aby se ti vydařilo všechno, to, co máš tak krásně nalajnováno, a aby to bylo už hlavně za pár let, nebo za pár měsíců spíš. Měj se krásně. Já, Hedo, tak já ti přeju k těm tvým 50. narozeninám, opakuju, 50. narozeninám, všechno nejlepší, hodně zdravíčka a do toho druhého poločasu pevný nervy a tak vůbec. No. Haničko, bych chtěl tady z Honzou popřát trošku takovým netradičním dárečkem z Balijského moře. Tady jsme ti udělali takový malinkatý dáreček. Zase na něj podívá možná. A skleničku dobrého fresh juice. A zdravíčko. Milá tetičko, já jakožto nejmladší, ale nejvyšší z rodu Mikešů, král země zaslíbené, s vyplacujícím tatínkem, ti přeju vše nejlepší k tvým 30. narozeninám, ačkoliv je to trošku v záruce. Po záruce. Teda po záruce. A ať se ti všechno vydaří. Tak to je to, chci ti popřát. Hlavně hodně zdravíčka, štěstíčka, lásky, spokojenosti, úspěchů a vůbec tak nějak happy birthday. Já bych ti chtěla popřát k tvým krásným narozeninám. Hodně štěstíčka, zdravíčka, všechno, aby si měla nejlepší, největší, nejkrásnější, nejsladší, nejmilejší, a jsem strašně ráda, že jsem tě poznala. A poděkuju za to svý mamince, protože tam mě s tebou vlastně seznámila. Takže všechno nejlepší, už si to pořádně to oslav. Tak Hani, vítej do klubu těch zkušených. Máš za sebou krásný léta, kdy jsi nazbírala spoustu zkušeností, vědomostí, moudrostí. Takže teďka ti přeju, aby si je zužitkovala, aby si se měla hezky, aby si měla radost ze života. A protože každý je tu sám za sebe, tak nikdo to za tebe neudělá. Takže zdraví, štěstí, pohodu, čerpej z těch svých zkušeností. A dostaneš se potom do dalšího klubu, to je ještě pro tebe daleko, těch úplně moudrých. Takže já ti přeju, aby se ti dařilo to, co sama si naplánuješ, aby si měla ze života radost a aby si měla kolem sebe hodně lásky. Měj se báječně. Tak, milá Hanko, chtěla bych říct něco originálního, něco prostě, co by
nikdo jiný neřekl, ale jako napadá mě pouze jedno. Přeju ti hodně štěstí, hodně zdraví, přeju ti, aby si měla velkou radost ze šikovné Katky a samozřejmě ti přeju, aby si prostě žila hezký a slušný život. Tak jo, milá Hani, naše Haničko, velký sluníčko, přeju ti k tvým narozeninám hodně štěstíčka, zdravíčka, hodný děti a ať se taky dočkáš vnoučátka jako já. A 50 ani vůbec nic hroznýho. Hlavně ti taky přeju v osobním životě, hlavně štěstí a ať se ti všechno daří. A i třeba vyrůstu. A málo takových, jakých jako jsem já. Tak jo, ještě jednou, Hani, velkou pusu k narozeninám. Tvoje Míla. Milá Hani, vítám tě mezi velký holky. Přeju ti vše nejlepší. Skvělý děti máš, zdraví a práci taky, tak ať ti to vydrží do těch tvých 104 let. Přeju ti hodně inspirace a času na plnění tvých snů. Teď je ten správný čas. A ať se ti líbí v práci. Milá Aničko, přejeme ti hodně zdraví, štěstí, spokojenost, hodně lásky, jo, a aby si nikdy nebyla sama. Já tež se připojuji k přání dědovi, no hlavně hodně pevného zdravíčka a radost dětí. To je vše. Všechno nej.